Od velkolepých monumentů po vznešené chrámy, z pozůstatků skvělých civilizací, můžeme vyčíst náznaky jejich někdejší slávy. Tyto starověké ruiny nám svá tajemství odhalují pomalu. Klíč k životům, které tu kdysi vzkvétaly, zde leží pohřbený nebo zničený rukou času. Ale schopnosti vědců a historiků nám nyní přinesly nový pohled na minulost. Nové znalosti nám umožňují hledět na tyto oslnivé civilizace nazpět staletími a přivést jejich ztracené světy opět k životu. Vzkříšení dávných světů. Každá společnost má svá tajemství, ale některá tajemství jsou jedinečná. Velká tajemství života mají zvláštní moc, protože je smí znát pouze několik vyvolených. Ve starověku šla víra a rituál vždy ruku v ruce s výkonem moci. Vědění bylo žárlivě střeženým privilegiem. Umění utajování je staré, ačkoliv dlouhodobě zřídka kdy uspělo. Ať již zásahem osudu, či díky přírodním procesům, tajemství si nakonec našla cestu ven. Tajemství dávných světů. Před více než 4000 lety byly poklidné a krásné středomořské ostrovy Santorini a Kreta domovem jedné z nejoslnivějších, i když nejzáhadnějších ztracených civilizací. Ostrovy, které omývá Egejské moře, byly kolébkou velkých klasických civilizací Středomoří, minojských, ačkoliv ty v mnohém zůstávají tajemstvím. Víme, že mínojští vytvořili úžasná velkolepá umělecká díla. Stále se zde opakuje jedna idea. Jejich nejmocnější kulturní symbol, symbol býka. Tato řezba, jedna z nejpozoruhodnějších na světě, byla nalezena v paláci v Knossu, starověkém hlavním městě mínojské civilizace. Je to jeden ze stovek obrazů býka, které byly na tomto místě nalezeny. Bík je velmi důležitým symbolem krétského umění. Významu tohoto zvířete stále ještě plně nerozumíme, ale hrálo zřejmě důležitou roli při náboženských úkonech, jak vidíme na zobrazovaných scénách. Mnohá zobrazení býků pocházejí z Knossu na Krétě a proto se mnozí lidé domnívají, že jsou symbolem moci, který reprezentuje autoritu, zvláště autoritu elity, žijící v tomto paláci. V Knossu byl bík něčím více než jen pasivním symbolem. Palácové fresky zobrazují zvířata a lidi při zvláštních rituálech. Při smrtelně nebezpečných zápasech proti býkům zde předvádějí mínojští mladíci svou odvahu a zdatnost. Zásadní význam symbolu býka odráží mnohé prvky mínojské kultury. Je také tématem jedné z nejproslulejších krétských legend. Příběh vypráví, jak bohové zaklali krétskou královnu, aby se zamilovala do býka.
Plod jejich spojení, napůl člověk a napůl býk, je známý jako Minotaurus. Obluda žila podle mýtu v labyrintu a každý rok požadovala lidskou oběť. Nakonec ji zabil hrdina Theseus. Býka v příběhu nakonec přemohou lidé, jak to zobrazuje minojské umění. Zdá se, že minojští tím symbolizovali své vítězství nad zvířecími instinkty a vypadá to, alespoň při povrchním pohledu, že to skutečně dokázali. Nenalézáme zde žádné obrazy války nebo bitev. Jediným náznakem boje je zde box, pěstní zápas, stejně jako skoky na býky, obřadní forma agrese. V této kultuře, umělecky tak bohaté, zbraně a válečníci prostě neexistují. Je to tak neobvyklé, že se historici začali domnívat, že Minojci byli jedinou civilizací v dějinách, která dokázala vést naprosto mírumilovnou existenci. Skutečně to tak vypadá. Jejich umělecký odkaz většinou zobrazuje pastorální idylu. Lidé, které zde vidíme, jsou většinou rybáři či farmáři. Všechna zobrazení na stěnách a keramice zachycují vzkvétající, usedlou společnost. Jejich ostrovy byly úrodné a lid pracovitý, byli rovněž obchodníky. Jejich obchodní lodi rozvážely měď, keramiku, zlato a vzácné kameny, stejně jako olivový olej a dřevo. Jejich úsilí neslo ovoce. Minojci byli úspěšní a bohatí, zvláště některé malé skupiny, které ovládaly obchod a společnost. Jejich fresky věrně zachycují elegantní, luxusní životní styl, založený na pěstování krásy a umění. Velmi často se zde setkáváme se zámožnými elitami, s extravagantními a prestižními uměleckými díly a výstředními úbory. A navíc máme velmi dobré doklady o špercích, které nosili. Prstýnky, pečetní prsteny, pravděpodobně zavěšené okolo zápěstí, náhrdelníky a náušnice, ozdoby do vlasů, které byly velmi pečlivě vypracované a obvykle vyrobené z cenných materiálů. Minojská záliba v estetice se projevovala i v bydlení. Jejich domy a paláce jsou mimořádně krásné. Nejúžasnější z nich je palác Knossu, královský komplex na ostrově Kréta. Byl vystavěn v letech 2000 až 1700 před naším letopočtem a pokrývá plochu 24 000 čtverečních metrů. Byl projektován a postaven velice důkladně jako soubor monumentálních staveb a veřejných prostranství. Bylo to místo oslavující privilegovanou kulturu, jeho široké pěší cesty, elegantní sloupy a strhující architektura prozrazují bohatství a kultivovanost. Při pohledu na Knossos je těžké si uvědomit, že byl vytvořen v době, kdy se jiné kultury teprve probouzely z doby kamenné. Technologické dovednosti stavitelů byly výjimečné. K výstavbě odvodňovacích a zavodňovacích systémů používali své znalosti o hydromechanice. Byli vynalézavými staviteli, jejich vícepatrové budovy se vyznačovaly impozantními schodišti a masivními sloupy.
trůní komnatě paláce se nacházejí živé fresky, namalované přírodními barvivy, které přetrvaly téměř 4000 let. Umělecká díla, která zaplňují mínojské budovy, nám sdělují mnohé o jejich společnosti. Nejpůsobivější je míra, jakou každé scéně dominují ženy. Fresky jsou plné obrazů žen. Jsou vyobrazeny při aktivní účasti na všech činnostech, od administrace po kovodělbu a zvláště při obřadech. Je zde spousta obrazů znázorňujících činnosti při náboženských obřadech a ženy v mnoha z nich hrají vůdčí roli. To by mohlo znamenat, že vysoce postavené ženy hrály přinejmenším prominentní úlohu v náboženském životě. A byly to významné obřady. Byly jednou ze součástí života, které zajišťovaly soudržnost jejich společnosti. Přesvědčit lid, že existující společenský řád je přirozeným, žádoucím stavem věcí, je velmi, velmi důležitým nástrojem moci. Dokonce sami bohové byli ženami. Mezi jinými to byla například hadí bohyně. Mínojci věřili, že lidský osud spočívá v rukou bohů. Ti ovlivňovali vše, od špatné úrody až po zemětřesení. Usmířování bohů bylo každodenní povinností Mínojanů. Vnější pozorovatel je v pokušení přisoudit míru milovnou povahu jejich společnosti vlivu žen. Vypadá to, jako by moc žen vyrušila brutálnější aspekty lidské povahy a stvořila vlídnou, nenásilnou kulturu. Ale když archeologové pracovali na vykopávkách dalších památek, zjistili, že ne vše bylo tak, jak se jevilo zpočátku. Mínojci měli tajemství. A to jste z jejich krásných fresek a nástěnných maleb nevyčetli. Skryta pod úbočím hor v Anemospelii skrývá zde jedna podzemní budova pochmurné překvapení. Archeologové zde v malé kryptě objevili lidské pozůstatky zasypané sutí. Oběti byly zřejmě zasypány při zemětřesení, která souží tuto oblast dodnes. Ale zemřeli všichni náhodou. Co dělali tyto lidé v kryptě? Podrobné zkoumání vykopávek objasnilo, co se zde dělo, když zemětřesení začalo, a odhalilo znepokojivá fakta. Tento mladý muž byl mrtvý již před zemětřesením. Nálezy potvrzují, že byl zavražděn. Co více, byl lidskou obřadní obětí. Když obřad skončil, přišlo zemětřesení a pohřbilo je všechny v okamžiku, který je zastavil v čase. Objev rozvířil nové dohady o tom, jak chápeme mínojskou kulturu. Byla to ojedinělá událost? Nebo byly lidské oběti základem náboženství tohoto zjevně míru milovného národa? Odpověď přinesla jiná podzemní místnost, tentokrát v paláci v Knossu. V této místnosti ležely kosterní pozůstatky 4 dětí.
Jejich kosti byly rozřezány a maso z nich bylo předtím odstraněno. Také je obětovali při obřadu a jejich životy nabídli krutému bohu. Jak vykopávky pokračovaly, vycházely na světlo světa další takovéto utajené skutečnosti, veřejnosti předtím neznámé. Mnohá zobrazení se týkala obětí, ačkoliv jako oběti zde sloužila zvířata. Ústřední postavou při všech obřadech byla žena, kněžka řídící všechny rituály. Oběti nebyly veřejné, směly se jich účastnit jen kněžky. Lidské oběti, nejúčinnější ze všech rituálů, se prováděly pod ještě přísnějším dohledem ve skrytu hor či podzemních krypt. Proč byly tyto obřady tak tajné, když Mínojci věřili, že jsou tak životně důležité? Jak souvisel zjevně nenásilný postoj Mínojců s těmito brutálními činy? Antropologové zjistili, že tam, kde lidé věří, že pomocí oběti navazují kontakt s bohy, jsou obřady považovány jak za účinné, tak za nebezpečné. Čím krutější je oběť, tím je účinnější a tím omezenější přístup k ní má veřejnost. Takové rituály jsou přístupné jen několika zasvěceným, těm, jejichž vědění je chrání od nebezpečí této horké linky k božstvům. Příslušníci náboženské elity provádějí tyto obřady jménem celé společnosti. Ostatní možná povahu těchto obřadů znají, ale postrádají tajné vědění, které by jim umožnilo je provádět. Mínojské ženy ze svého monopolního postavení vytěžily významné politické postavení, postavení těch, kdo jsou vyvoleni ke komunikaci s bohy. Možná to byla tato moc, co jim umožnilo uplatňovat nenásilné ideály, charakterizující zbytek mínojské společnosti. Je paradoxní, že za svou míru milovnou idylu Mínojci možná vděčí praktikování těchto nejbrutálnějších činů. Osud však rozkvět mínojské kultury přerušil. Kolem roku 1400 před naším letopočtem byla předchozí zemětřesení, která komplex opakovaně silně poškodila, následována obrovskou vulkanickou erupcí na ostrově Santorini. Mínojci se obklopeni zkázou svých domovů a farem stali zranitelnými. V následujících letech byli napadáni a postupně ztráceli svou nezávislost, protože centrum moci se přeneslo na pevninu. Válka zuřila po celé oblasti Egejského moře. Mínojská idyla se všemi svými protiklady zvolna zmizela v propadlišti času. Staletí, která následovala, byla svědky rozmachu jiné společnosti, kde ženy byly rovněž strážkyněmi tajemství. Ale jejich role zde byla velice odlišná. Římská říše byla založena na vojenské disciplíně. Důkladně organizovala společnost a vynucovala si přizpůsobení. Byla to společnost, která byla připravena zachovávat svá tajemství.
V roce 79 před naším letopočtem popsal římský spisovatel Plinius mladší oblast kolem Pompeji, ležících v Neapolském zálivu, jako nejkrásnější místo na zemi. Krátce poté připomínala spíš jeden z kruhů pekla. Ráno 24. srpna roku 79 před naším letopočtem vybuchla blízká sopka Vezův. V řadě prudkých erupcí vychrlila miliony tun horkého popela a kamení. Většina obyvatel města tuto apokalyptickou noční můru vůbec nečekala a nebyla na ní připravena. Město a jeho bezmocní obyvatelé zmizeli pod několika metry vulkanického popela, kde zůstali téměř 2000 let. Až v roce 1748 začali archeologové s vykopávkami pohřbeného města. Vyrobili odlitky obětí, jejichž postavy byly věrně zachovány v popelu, který stuhnul na jejich tělech. Město chráněné touto vulkanickou přikrývkou před zubem času zůstalo od toho strašného srpnového dne v podstatě nedotčené. Žádné jiné římské památky se nám takto zachované v čase nezachovaly. Pompejský blahobyt byl založen na obchodu a turismu. Zboží procházelo na cestě do hlavního města přístavem. Mnoho Římanů zde mělo svůj druhý domov a přijížděli sem zahraniční návštěvníci, které lákal životní styl plný zábav a povyražení, kterými byly Pompeje proslavené. Pompeje byly městem, kde se dalo koupit téměř všechno. Bohatí občané a návštěvníci měli jak čas, tak peníze, aby se věnovali tělesným radovánkám. A pompejské podniky byly oblíbeným místem pro zábavu. Tady teklo víno proudem a ostatní zábavu obstarávali otroci a prostitutky. Mnoho taveren a hostinců mělo místnosti ozdobené erotickými obrazy pro ty, kdo zde vyhledávali soukromí. Bylo již objeveno 20 takových domů, takže se zdá, že pověst Pompeji jako místa plného orgií byla zasloužená. Ale tyto výstřelky se odehrávaly na pozadí přísně strukturované společnosti. Byla to doba, kdy každý věděl, kde je jeho místo. Společenský pořádek byl jasný, ale pružný. Úspěšní muži mohli stoupat po sociálním žebříčku nahoru a dokonce i otroci mohli získat svobodu a stát se plnoprávnými občany. Byla zde pouze jediná skupina, jejíž status, určený narozením, se nedal změnit. Ženy, ať již bohaté nebo chudé, byly vždy v podřízeném postavení. Pro ně byl život minojských žen neuskutečnitelným snem. Z našeho pohledu měly ženy v Římě, stejně jako kdekoliv jinde ve starověkém světě, dost neradostný život. Nezúčastnili se formálně veřejného života, neměli volební právo a jejich hlavní povinností byly domácí práce a péče o děti. Neprovdané ženy byly připoutané k domácím pracem a čekalo se od nich, že se provdají. Pak jim začal místo otce vládnout jejich muž. Mnohé ženy v Pompejích byly považovány sotva za něco více než hmotný majetek. Ženám z vyšších tříd se dařilo nejlépe,
Mohli se vzdělávat a mít svůj vlastní majetek. Mnoho z nich uplatňovalo svou moc nepřímo, ovlivňováním svých rodin. Ale dokonce i oni byli často připoutány ke svému domu a povinny poslouchat svého manžela. Ženská role byla jasná. Být oddanou manželkou a matkou. Říše potřebovala nové Římany a bylo úkolem žen se o to postarat. Ideálními ženskými vlastnostmi byly věrnost, nevinnost, ctihodnost a skromnost a očekávaly se ode všech žen, ať již žili v jakýchkoliv podmínkách. Byl to omezený život bez jakýchkoliv vyhlídek na změnu. Je možné, že téměř všechny ženy v římské společnosti svou roli přijaly a nehleděly dále. Ale přinejmenším v Pompejích nebyly věci tak jasné, jak by se mohlo zdát. Tato budova nedaleko Pompejí se nazývá Vila tajemství. Když byla objevena, vyšla najevo některá překvapivá fakta. Vila na první pohled vypadá jako elegantní domov jakéhokoliv místního statkáře. Měla několik místností a vnitřní dvůr, kde kdysi zurčela fontána. Na vzdušných terasách jste mohli trávit chladivé večery. Ale v jednom křídle domu bylo něco, co byste v normálním římském domě nečekali. Stěny této místnosti byly pokryté živoucími, krásně vypracovanými freskami. Ukazovaly římanky, účastnící se náboženského obřadu. Scény jsou podrobně vykreslené. Je jasné, že jde o místnost, zasvěcenou aktivitám nějakého kultu. Obrazy na stěnách mají podobu příběhu, popisují zjevně iniciaci mladé ženy. Příběh začíná tím, že do místnosti vstupuje žena, přinášející jídlo jako oběť. Kněžka odkrývá obřadní koš. Je obklopena mytologickými postavami hrajícími hudbu. Postavy hledí na ženu a ona se přibližuje k srdci rituálu. Ve středu místnosti je působivý obraz postavy ležící v náručí ženy. Je to postava boha Dionýza. Dionýzos byl řecký bůh vína, plodnosti a extáze, významná postava řecké mytologie, často spojovaná s ženskými činnostmi. Řekové ho otevřeně uctívali a Římané ho považovali za cizího boha a to možná napomohlo, spíše než zamezilo, jeho oblibě. Cizí kulty byly v Římě nanejvýš důležité, a to kulty, které byly vytvořeny jiným způsobem než zavedené římské náboženství. Normální římská bohoslužba se odehrávala na veřejnosti. Všichni jdou v průvodu společně do modlitebny, je to akt pospolitosti. Cizí kulty jsou jiné, mohou to být určité skupiny, skupiny zasvěcenců, skupiny lidí, kteří se společně modlí, ale veřejnosti jsou jejich bohoslužby nepřístupné.
Římští vyznavači Dionýza byli sice menšinovou skupinou, ale byli obviňováni, že škodí ostatním. Jejich kult, zasvěcený smyslovému potěšení, si vysloužil pověst do nebe volající nemravnosti. Tato situace vyvolávala nesmírné napětí. V roce 186 před naším letopočtem došlo k pokusu o zákaz uctívání Bakcha, italského Dionýza, protože v Římě nastala skutečná panika. Vyprávěly se zkazky o tom, jak vyznavači kultu vytvářejí svá uzavřená společenství. V těchto orgiastických kultech jsou zapojeny ženy a ty přesvědčují lidi, aby jim postoupili svůj majetek. Přesvědčují mladé nevinné lidi, aby se vzdali svého majetku v jejich prospěch, a to veřejnost pociťovala jako velkou hrozbu. Římský senát zašel tak daleko, že kult Dionýza zakázal. Senátoři byli vážně rozhodnuti vymýtit ho do základů. Kněžky byly obviňovány z podkopávání impéria, příslušníci kultu uvězněni a ti, kteří kladli největší odpor, dokonce popraveni. Ale v Pompejích roku 97 před naším letopočtem byl kult zřejmě živý a vzkvétal. Ženy se stále scházely, aby se účastnily dionýzovských obřadů a brali tím na sebe značné riziko. Čím tento kult ženy tak přitahoval? Jednou z nejdůležitějších věcí, kterými se Dionýzův kult vyznačoval, bylo nejen jeho spojení s cizím elementem, ale i s elementem divokým. Dionýzos z části patřil do té divoké sféry, kde se odehrávaly neobvyklé věci, kde se lidé opíjeli, kde se ženy chovaly nemravně, kde se muži nezřízeně odávali sexu a tak dále. Jedním z důvodů, proč Dionýzos přitahoval ženy, je ten druh svobody, který představoval vzpouru proti tradičním omezením, což bylo pravděpodobně velice lákavé pro ženy, jejich život do takové míry řídili a ovládali muži. V domácí oblasti byla divokost a nevázanost pro římské ženy nemyslitelná. Otevřená vzpoura proti vlastní bezmoci mohla jen jejich situaci zhoršit. Nabízel dionýský kult únik, přinejmenším dočasný, ze života v tak podřízeném postavení. Je jistě možné, že ženy, které jsou jinak utlačované a omezované ve svém každodenním životě, v tomto kultu našly něco, na čem se mohly svobodněji podílet, s větší nezávislostí a volností. A kněžství v Dionýzově kultu možná ženám dávalo něco, co od svého každodenního života nedostávali. Tady, ve vile tajemství, bylo ukryté místo, kde se mohli věřící scházet jako sobě rovní a chovat se, jak se jim líbilo. Omezení, která ženám přinášelo postavení poslušné manželky a matky, mohli na chvíli nechat za sebou. Utajení a nebezpečí navíc posilovalo vazby mezi příslušníky kultu. Ale jejich tajná společnost možná Římu dělala službu tím, že byla bezpečnostním ventilem pro ženy, úlevou, která jim pak dovolovala pokračovat ve své podřízené domácí roli, již byl přikládán takový význam pro nepřetržitý rozvoj říše. V Pompeji hrálo utajení pro jinak bezmocnou sociální skupinu významnou roli. Ale v jiných starověkých kulturách se utajení v nejmocnějších společenských vrstvách mohlo nebezpečně podobat podvodu. Z hustých tropických pralesů Guatemaly se vynořují tyto pozůstatky skvělé civilizace nového světa Májů. Jedním z jeho hlavních center byl Tikal, což znamená místo hlasů. V 6. století před naším letopočtem byl Tikal hlavním centrem obchodu a kultury.
Ve městě prý žilo okolo 75 tisíc lidí. Komplexu dominuje 6 velkolepých pyramid. Jedna z nich je nejvyšší stavbou, postavenou zde za předkolumbovské éry. Obklopují je pozůstatky až 3 000 příbytků a veřejných budov. Tikal byl rušným místem. Lidé se zde věnovali mnoha aktivitám, přicházeli na trh, přicházeli z různých byrokratických důvodů, děti společenské smetánky zde pravděpodobně chodili do škol. Pak se zde samozřejmě odehrávaly náboženské obřady, které byly pravděpodobně dost časté a přiváděly do centra velký počet lidí. Na vrcholu své moci Majská říše pokrývala větší část Mexika, Jukatánského poloostrova a Střední Ameriky až k El Salvadoru a Hondurasu. Májové vládli této oblasti déle než 1000 let, kdy šířili svou nadvládu rozsáhlými válečnými výboji. Májové přesto nebyli pouhými válečníky. Byli to nejsofistikovanější myslitelé starověké Ameriky. Psali svým hieroglyfickým písmem knihy a ilustrovali je. Sformulovali myšlenku věčnosti a v matematice pracovali s pojmem nuly. Jejich astronomické výpočty byly tak přesné, že dokonce dokázali předvídat zatmění slunce. Vytvořili roční kalendář, ale měli i další, posvátný, který řídil jejich náboženský život. Vynalezli také systém 2 do sebe zapadajících ozubených kol. Zabývali se pojmem času a jeho výpočty byly součástí jejich náboženství. Věřili, že čas sám o sobě je božský a nemá počátek ani konec. Chápali ho jako rozdělený na období, kterým vládnou příslušní bohové. Májové byli téměř jedinou kulturou, která uctívala čas. Přesto měl duchovní život Májů také méně abstraktní stránku. Tito bohové času si žádali oběti a žádali je v krvi. Májové hráli míčovou hru, ačkoliv výraz hra ji nepopisuje úplně přesně. Hra se odehrávala na obdélníkovém hřišti, obehnaném šikmými zdmi. Na konci každé zdi byly kamenné kruhy. Hráli 2 týmy a míč byl velký a těžký, vyrobený z latexu z okolních lesů. Byly to první gumové míče na světě. Hra byla díky váze míčů a jejich odrazu nebezpečná. Míč se odrážel od nakloněných zdí a vážná zranění, dokonce úmrtí, nebyla vzácností, ačkoliv hráči měli oblečení s vycpávkami. Cílem bylo prohodit míč jedním z kruhů, ale pravidla hry nebyla vůbec jednoduchá. Hráči se prý nesměli dotýkat míče rukama ani nohama. Ačkoliv hráči měli velmi silnou motivaci, hra byla díky svým pravidlům hrou života a smrti. Podle májské náboženské víry bohové kdysi hráli tuto hru, aby se rozhodlo, který z nich má být obětován, aby mohl být stvořen majský národ. Tato smrt, jak Májové věřili, přivedla jejich lid k životu, a svůj dluh bohům musí pravidelně splácet lidskou krví. V tomto kosmologickém kontextu se domníváme, že králové někdy znovu sehrávali tyto hvězdné bitvy a někdy před obecenstvem odehrávali míčové hry proti otrokům nebo zajatým nepřátelům. A pak zřejmě tyto zajaté nepřátelé obětovali, což znovu navazuje na mýtus o jejich původu, kde oběti souvisejí s míčovou hrou. Téma krvavé oběti se v majské kultuře objevuje všude.
Věřili, že bez ní by byla ohrožena samotná jejich existence. Uspokojení bohů mělo tak zásadní význam, že se ho musel účastnit i samotný jejich panovník. Lidé se scházeli na veřejných prostranstvích u pyramid, které vzbuzovaly úctu a stávali se svědky jednoho z nejvýznamnějších obřadů. Protože v tento den měla prolitá krev být krví královskou. Tehdy vstupovala do hry ona velkolepá pyramida. Král v obřadním rouchu, doprovázen nejvyššími kněžími, pozdravil svůj lid z jejího vrcholku vysoko nad zástupy. To byl signál pro okázalou předehru s bubnováním a ohni. Když se opěvování a bubnování dostalo do frenetické extáze, kněz zvedl ruku a probodl tělo vládce. Když začala z rány příštit královská krev, protáhl jí provaz, do kterého se krev vsákla. Královskou krev nastříkali na papír z kůry stromu a obřadně je spálili. Když krev a papír hořeli, kněží ve stoupajícím kouři hledali vize. To byl nejvyšší moment obřadu, chvíle, kdy byla komunikace májů s bohy dovršena. Od krále se však nevyžadovalo, aby položil svůj život, jen musel podstoupit bolest a ztrátu své krve z rukou kněží. Víme, že obyčejní majští farmáři ve svých domech pálili kadidlo a vykonávali obřady, ale král stál na společenském žebříčku mnohem výš a podával mnohem veřejnější vyznání svého spojení s bohy. Jasně tím říkal, my všichni hrajeme svou úlohu v udržení stávajícího pořádku, v udržení vesmíru v chodu, ale já jsem pro udržení tohoto systému v chodu mnohem důležitější než obyčejný člověk. Tato dramatická veřejná podívaná nedokazovala pouze královu odvahu a oddanost, posilovala rovněž jeho moc. Pouze jeho krev mohla uspokojit bohy. Když vzrušení z obřadu opadlo, sloužily obrazy na řezbách jako stálé připomínky královy oběti. Obrazy umístěné na mnoha veřejných místech zobrazovaly královu bolest a poranění. Umění, které zobrazuje prolití královské krve, mělo zajisté připomínat, že vysoce postavení lidé, králové a královny, jsou zavázáni k tomu, aby podporovali bohy a stávající společenský pořádek, takže tyto náboženské aktivity určitě posilovaly postavení vládnoucí vrstvy. Ale umělci v těchto obrazech popisovali jen scény, které jim někdo po události vyprávěl. Protože ačkoliv to byl obřad, který se odehrával před mnoha tisíci lidí, nebyl vlastně vůbec veřejný. Myslím, že některé obřady se odehrávaly ve skrytu a některé byly úplně soukromé. A také když se podíváte na chrámové pyramidy, vidíte, že některé z nich jsou obrovské, ale chrámové prostory jsou vlastně dost malé. A tak i když zde byl velký zástup lidí shromážděný na prostranství kolem pyramidy, nemusel nutně vidět, co se děje na jejím vrcholku v chrámu. A také to pravděpodobně neviděl. Takže je zde určitý prvek tajemství, tajné vědění, které přísluší jen některým lidem. Ačkoliv zde byly přítomny tisíce lidí, nikdo vně nejužšího kruhu vlastně nebyl události svědkem. Pouze nejvybranější skupina kněží se směla přiblížit něčemu tak posvátnému. Archeologické nálezy naznačují, že to mohla být dosti vhodná výmluva. Obřad totiž zřejmě nevypadal úplně přesně tak, jak ho podávala veřejná zobrazení.
Zkoumání obřadních nožů ukazuje, že byly vyrobené z obsidiánu, tvrdého vulkanického kamene, který se dá nabrousit jako žiletka. V dovedných rukou mohl přivodit krvácení, aniž by způsobil vážné poranění. A rána byla vedena do jazyka, který sice silně krvácí, ale je v něm málo nervových zakončení a jeho propíchnutí není tak bolestivé. Obřad prolití královské krve byl tedy pravděpodobně sotva něčím více než nápaditým divadelním představením, darování několika kapek krve povýšené na závažný obřad. Bylo to tajemství, které mohl král sdílet pouze s nejužším okruhem svých nejbližších. Protože královský dvůr sjednocoval neustálý zápas o udržení kontroly nad rozsáhlým a stále se rozšiřujícím impériem. Vojenská moc na to nestačila. Potřebovali také věrné podané. Politika a náboženství byly v majské společnosti způsoby, jak udržet pořádek a navzájem se podepírali. Takže náboženský systém ospravedlňoval moc králů a ostatních vládnoucích vrstev. Ale jak ubíhala staletí, ani tento vypracovaný systém obětí a triků nezabránil tomu, aby majská říše neupadla v zapomnění. Je jedním z největších tajemství historie, jak došlo k tomu, že jejich civilizace v 9. století zmizela. Je těžko říci, proč tato kdysi mocná civilizace tak náhle skončila. Ale je nám známo, že během jejího úpadku došlo k pozoruhodnému ochabnutí náboženských aktivit. Skvělé rituály skončily a pyramidy stichly. Už se nevyžadovaly královské oběti a jejich tajemství. Zdá se, že utajení bylo ve starověku stále se vracejícím tématem. Tajné vědění, ať již v minojské kultuře mezi následovníky Dionýza nebo u majských králů, bylo klíčem k moci. Pouze zasvěcenci mohli být svědky těch nejvýznamnějších obřadů. Ostatní je možná povrchně znali, ale nikdy k ním neměli přístup. V každé starověké společnosti byla pravda odměřována velmi opatrně, protože výsadní vědění znamenalo výsadní moc.